Ptáte se, co je to ten dopravárk? No a my jsme se rozhodli, že vám to dnes večer ukážeme. Tady a teď. No a když říkám tady a teď, tak tím skutečně myslím na tomto místě a právě v tuhle chvíli. Tak co bude s tou pračkou? Už to bude. Přivezeme, vyneseme, no a i nainstalujeme. Prostě kompletní dopravárt. A datárt.